Ty už jsi u té větve, Jardo? Ještě. Co to na ní leží? Ne, ještě vejš, musíš tam, jestli by nešlo nějak třeba tou větví No jenom, nahejbat, no, jestli se já to taky. jako nespadne. On podle mě tam je docela dobře položený, že není úplně ve večku. Ale lítaly větve. Tady ty sušený. Jardo, ty už jsi vejš, ne? Tak vypadá. Nevejš, ale já potřebuju na to křídlo šáhnout, víš tady. Já bych zkusil tu větev šlápnout na ní, co to na ní leží. Jenom to rozkejvat. Vidět, jako žuchne. Jardo, ten podtep. Bacha, kdyby to spadlo na hlavu někomu. Protože stejně ho nesneseš pořádně, víš. Jo, ono je rozpojený, víš, ale jako po části by třeba. Oni jsou obě křídla rozpojený, dej, asi. Jo. No ale dobře to dopadlo, člověče. Tak já povlezu za něho. Že to nechytlo to žádný velký Křídlo se klí trošku. Jo. Hele, jedno mám to, skáru nahoru. No. Se budu opravovat, tyvo, to mám tak rád, tyvo, kachliky jsem koupil dneska. To byla chyba. To nějaký dráty čouhají, koukám do serva. Jo, podej mi to. To je chyba. Ale lítal nádherně. No, tyvo, to nebylo to No, nikdo nic nevyčítá, říkám, že... pozor, ty vlastně se zabiješ, tak No, já tady to, ale dobrý. no, dobrý. Spraví to půjde, ale za tyhle opravy já moc neumím. Nádherně. Tyhle, ty serva snad jsou spálený. Máš smrdí servo? Nebo to je normální. Ale jsou Ale to tak taky, ty slyšíš možná. že jo, víš, nějaký... Oni za to mohou podržet. Ale je teplý, ty vole. Je horký. To mohlo být takhle. To je taky to. Mohlo tlačit se proti stromu. To je dobrá oprava, Pavel. Ale jako já bych pro něj nalesil, stejně to je daleko. Zkus to jenom rozkejvat, ono to podle mě propadne. Jo, tam to jde. držím za ocas. Jo? Mě berete sebou stejně jenom kvůli tomu, že vždycky nějaká zábava. No, jasně. Už má snahu. Že paní nic neříká teďka. Tam neměl paní. Kdyby jsi měl paní, no to je chyba. Ne, to je dobře, protože jsem... No, to Jo, výborně, no. Hele, kdyby se ti podařilo rozpojit to křídlo. Teď se tady ustálím nějak na tom stromě. No a sundej, křídlo. jo, super. No, držím. Já se potřebuji přizvednout. Tak to zvednu, ne? On tam vysí vejško. A polítali mě to pěkně, viď? No, Ale dobře to jsme rekeclo. ale jako dobře, člověče, To nemohl nic. to mohl vypadat hůř. A docela dlouho nereagoval. No. On vůbec No to je nereagoval. jenom nasunutý, nebo je to nějak zajištěný? Ne, zasunutý, to jenom vyndáš a je to venku. Jenom tahej. Tak já nalezu ještě kousek. Jo, to je roha, ty vole. Já ho vytáhnu takhle, dobrý. Držím. Takhle už ho. Máš tu? Mám. No, a když tak... Jak je podržím na to? Teď se chytnu nějak. Si ho takhle zkusím. Až to sundáte, tak Pavel to tady rozšlápne. Máš spálený i ten, Vidím, no. ten plás. To jsou ty klapky, no. Ty se mi prostě furt pálej. Jaký tam máš server? No ty HS 82 jako dobrý. Polový převody, jakoby dobrý, měli by stačit na to úplně v pohodě. Že mi se spálily i ty původní serva, všechny se mi pálily ty klapka. A ty jsi je měl ale v neutrále ty klapky, ne? Dobrý. No ale furt Ale, asi něco Pavle, ale dobrý člověče, nic se nestalo. toho. To je fakt super. Jsem říkal, že ještě nebudu úplně dodělávat. Já nevím, jaký originál jsem odkouřil, pak druhý jsem odkouřil, Jestli se dostaneš níž, jo? třetí jsem odkouřil teď. To bude, Jenom aby ti z té piče nevyjel. Dobrý.
Tak já to pokácím. Ale pravý křídlo. Nebo tam jsou kameny, jak začíná házet, já padnu. To dopadlo výborně. Takový není. A proč to tak rozškodený? Ještě, že se někdo nezahlá, že to má tolik větví. Tam bylo to nějak. Jo, když jsem byl sám. Ty vole, taky koukám. Tak jste dole. Skoro. Záchranáři máte u mě Pepi pivo. Já mám u Pepi pivo vodní. Děkuji vám, přátelé. Ne, jo tamhle vy. Na straně chybí ta, no. Někde tady dole, no. No to ucho. To spíš, jestli to nebude ve větru. A nebo cestou, protože ono to chvilku tady těma stromama lehce. Může být někde tady, Pepa. Našel tu směrovku. No, tam poloviny. Ten minglet by bylo potřeba najít. Co, ucho, jo? No. To jsme někde ve stromě ještě. No, druhý takhle skořil. Třetí. Máš? Super. Jo. Já vždycky budu muset. Neválej se tady. Já budu muset. Teď budou tady kontrolovat ty alkoholy. No, ale to poctivá stavba. No, vydrželo to, no, relativně. Jako na to, jak to přistálo. To jako každopádně. Tohle přelepím jenom izolepou, víš, a jdu do vzduchu. To vypadalo, že to vyseká korunu. Jsi říkal, že to projde tím lesem, no? No ty vole, on je docela hustý. Dobrý. Jsi celý.